Dobrý den, jmenuji se Dušan Vaněk a pracuji pro společnost Century 21. Právě se nacházíme v Modřanech na cyklostezce u Vltavy a odtud se půjdeme podívat na nový byt v mé nabídce. Byt je odsud vzdálen pouhý 1 kilometr. Slunný byt z roku 2014 s dispozicí 3+KK a s podlahovou plochou téměř 64 metrů čtverečních vás od počátku zaujme svým jednoduchým moderním stylem. Kromě útulného obývacího pokoje s kuchyňským koutem budete mít k dispozici prostornou ložnici, dětský pokoj, koupelnu a samostatnou toaletu. Samozřejmostí je účelný sklep, který naleznete ve stejném patře jako byt. K velkým přednostem bytu patří vlastní garážové stání a balkon, který vám poskytne hezký výhled do okolí. V bezprostředním okolí bytu je vše, co potřebujete k vašemu klidnému životu. Několik základních a mateřských škol, dětská hřiště, obchodní centrum Modřany, pošta, obecní úřad a poliklinika. Během 15 minut autobusem dojedete na stanice metra Kačerov nebo Smíchovské nádraží a na vaši cestu do centra Prahy můžete využít i 3 tramvajové linky. Pokud vás tento byt v Modřanech zaujal, zavolejte mi prosím a domluvíme se na společné prohlídce.